otec jednou řekl, že svět je tady kvůli tomu, abychom ho rozdrtili myšlením. Pak teprve, pak nastává život. Stvoření ke mně. Nehnu tě na přahově dlání. Co já s tím? A že se mu daří lépe. Připadá mi všechno, co jsem zažila, tak nesmírně nudné. Myslíte, rape? Já sám jsem nešťastný člověk! Vždyť já neznám ani jméno svého otce! Ani svou matku jsem nikdy neviděl! Řekněte otevřeně, tam míříte, pane Vasa! Proklet! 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 Budeš můj otec až do věčnosti! Musíte mít před sebou obličej, abyste přesně vystihl podobu? Ne, to není tak důležité, jako klidnější podobě, jako spíš pro srovnání, jestli jsem viděl správně i vnitřně. Golem.